Dámy a pánové, Aleš Háma a Adéla Gondíková už chytili termiku, jdou vzhůru a budou z nich kamélie. Jo. Ty se nebudeš převlíkat. Já a ty? No tak jo, ale až potom. Pojď honem. Vodíková puma se chystá v Diboutu. Ahoj. Největší závod začíná. Nejlepší je se poznává. Ateliér vypadá spadne z toho řevu, který to tady vyvolalo. Skutečně byli jsme určitě u něčeho mimořádného. To se poštěstí párkrát v životě. Gagarin obletěl zemi, někteří byli u toho, my jsme zase viděli tohle. No, Aleši, ty ses zlobil často na tu ruletu hvězd, že ti přiděluje úkoly, které nejen, že tě nejsou hodny, dokonce tě jakoby spíš ponižují, že? A ano, ano. Potom máš volnou ruku na finále a vybereš si to. Můžeš mi to nějak jako tyhle dvě informace dát k sobě? Nehazí to na mě. Ne, no tak my jsme hledali dlouho, jsme vlastně po minulém díle seděli a byla to alchymie, vyladit něco vybroušeného jako křišťál, jako diadem, aby to bylo opravdu pěkné, vkusné a hlavně pro diváka lehce stravitelné. Nechtěli jsme nic papapa, spíš pipipi, aby to jenom tak šumělo jako ty bublinky. A když jsem se podíval na Adélu, říkám kamélie. Že je přírodní blondýna, to bylo s první, mi to hned ceplo. Ano. Jestli je toto skutečně... Jak to říct? Jestli to byla Aleši alchymie, skutečně jsme stvořili kámen mudrců. Tak
Jakube, já bych, promiň, ale já ještě mimo hodnocení bych jenom z kraje rád opravil tebe, Ondřej, ty jsi říkal, že kamely jako byly pěkný holky. Já jsem mi loni potkal na nějakém festiáku, kde jsme hráli a jsou to dodnes jako velmi šmercovní dámy. Tak to bych chtěl jenom tak jako říct. Ano. A ty jsi potom říkal, ne jako vy, a já zase koukám na Adélu a říkám, co pak Adéla za to, jak se do toho vejde Adéla. Já vím, že množní číslo prostě tady, ale strašně dobře jsme se bavili, strašně dobře. A vám dvěma jsem chtěl poděkovat za to, že vy jste, jak bych to řekl, jo, solí tady tyhle celý série, protože to není o tom, že vy neskazíte žádnou legraci, ale vy prostě uděláte tu legraci za každou cenu, vy, když bude prostě, když to bude potřeba a řekne se, že bude legrace, když se necháte amputovat nohu, tak to uděláte prostě. Nikdy. Nikdy. Já si toho strašně vážím a chtěl bych říct, že pro mě za tuhle celou sérii zůstane naprosto nezapomenutelným jednak Amadeus od Adélky a potom ten tanec, který si dal v té finálovce, když Ondra Ruml vyhrál s Anastasiou, oblečený jako Elton John, tady na tom, já si to pouštím doma pořád dokola, udělal jsem si z toho smyčku, já jsem nic dokonalejšího ještě v showbiznesu neviděl. Děkuju. Já děkuju. Honzo? Hlavně se nevěř. Já jsem si vás v tomhletom čísle označil jako fialová a růžovej, jako byly chobotničky z druhého patra, tak vás jsem měl takhle, protože ta podoba tam je neskutečná mezi vámi dvěmi. A moc se mi líbilo, že v tom originálním klipu taky ta fialová to trošku tak jako vede. A jsou tam takové drobné nuance, jo, tam se dají najít, kdy ta růžová lehce tam dává zřejmě nějaký svůj originální vklad do ano, toho. A to tady bylo taky. Pokulává. Takže to bylo geniální. A tak celkově bych sem chtěl říct, že mně přijde krásný, že vy jste spolužáci, že jo, ano. Do školy. Tak mně přijde hrozně dojemný to, že jako jste spolu chodili do školy na konzervatoř a teď dotali je tohle. A teď tohle. Jsme to dotali. Tohle je prostě nádherný a taky mi přijde dobrý, že se jako, že jste se oba v té soutěži a myslím, že i v životě, že se berete s humorem a to bych přál tady všem lidem u nás v republice, protože myslím, že je to vzácný pořád. Tak děkujeme. Děkuju. Děkujeme. Jakube. Děcka, konečně až na konci třetí řady vtrhla do našeho pořadu opravdová skutečná kvalita. Já vám za to chci poděkovat, bylo to skvělé vystoupení. Kdyby to viděl Bernie Ecclestone, tak to hnedka udělá jako hymnou Formule 1. Pro skvělý song, to je vám jsem to věřil, každý pohyb jsem vám věřil. Bylo to opravdu hodně povedený, i co se tím, jako týče kostýmu, kde jste to vyhrabali, je to fakt skvělý. A já jsem tě, Adélko, po tom prvním vlastně díle pasoval na vítězku, jenomže postihl tě osud jako mnoha kapel, jeden hit a pak už... Je to tak. No. Je to pak tak. To šlo dolů. Nicméně, chtěl jsem tě prodrat do finále. Bohužel zbytek poroty byl proti. Já tu nebyl. No. Jakube, nech toho, nebo se mi splašej kladiva. Aleši, co k tobě říct? Tebe jsem nechtěl do finále. Ale zbytek poroty, jo. Chtěl. Byli jste oba dva skvělí a rozesmáli jste tisíce hrdel a za to vám patří náš dík. Děkujeme. Děkujeme. I vy. Já už musím být krátká. To, že jste to mimochodem k tomu všemu, jak jste nás pobavili, skvěle zaspívali, protože to je hrozně těžký celou dobu dvojhlas, ještě u takové písně, která má tak náročný text a choreografii. Opravdu, to musím ocenit. Ale ještě tobě jenom můžu říct, že kdyby si sundal paruku, můžeš z fleku hrát 80-kovýho Jánošíka, protože pás na to máš. Kým taky... si má upěklý, tak si máš jistě. Tak. Když jste vyjížděli, tak jsem myslela, že Darinka s Haničkou Zagorovou mají nový duet, ale přečilo to všechno má očekávání. Adélko, ty po tvém postupu soutěží se projevila prostě jako člověk, který opravdu je strašně poctivý a naučí se cokoliv v jakémkoliv jazyce, takže bych ti věnovala doménu agondis.cz, což je nová jazyková škola pro všechny, kdybyste potřebovali a duši je hlavně lektorkou. A co se týče Aleše, tak já bych chtěla říct, že jsi zvládl strašně těžkou věc a to, že jsi měl úplně nejvíc českých interpretů popové hudby.
A to je moc těžká výzva, protože většina z nich se s tebou ještě může setkat v tváří v tvář. Ale ty se s nimi setkat můžeš a nemůžeš mít špatný svědomí. Děkujeme, děkujeme. Já poprosím svoji asistentku, dostanete dárek, každý dostane takový speciální dárek. I vy, ano. Adélko, ty jsi byla označena za interpretku s nejméně nádechy za celou soutěž. Veškerý tvůj ušetřený dech je v tomto pytli. Můžeš si ho vzít sebou. Děkuji. Mám pytel. Máš pytel? Tak si to pak vyměním. Aleši, ty dobře víme, že Jakub tě nechtěl ve finále a asi díky němu si skončil hodně dole v té tabulce, ale byla chvíle, kdy skutečně přece jsme se společně do toho Aleši opřeli a dokázali jsme tě na chvíli pozvednout. Ano. Já potom samozřejmě jsem to nemohl dělat, to by byla protekce. Já jsem ti na další účinkování ve tvém životě namluvil takové tříhodinové motivační CD. Je to, název jsem teda dal podle jednoho slavného filmu Honzy Hřebejka, jmenuje se to Musíme si pohámat. A jenom krátce můžeme třeba poprosit o ukázku toho CDčka. Děkuju. Jsi na dně a jsi šťastný, že jsi na dně. Jsi víko kanálu, které přijímá svou roli. Podrážky bod ostatních soutěžících drtí zbytky tvých porotou z přerážených kostí. Jsi prach, který ovšem vítr povznese k nebesům české populární scény. Věříš si, jsi nic, které si věří. Aleš Háma a Adéla Gondíková. Děkujeme. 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 Děkujeme, kamarádi. Děkujeme. I my děkujeme. Více videí zdarma na novaplus.cz.